Nazdar, zdravím všechny pipky a pipiňáky u novýho videa, u druhého dílu, teda anonymního ásku, protože minule jsem se rozkecala, zase jako známe to, víme to. Bublino, běž dolů, tam zase tyjo, čoklino, to zase bude radost. No, každopádně, ještě než začnu další video, dneska máme aspoň trochu sunshine, trošku, aspoň máme to ještě mořský, hezky se nám vyčasilo, samozřejmě až jakoby v době, kdy my odjíždíme, že jo, ale nebudeme si z toho dělat vrásky, to samozřejmě v žádném případě. Každopádně jsem vám chtěla moc poděkovat za milý komentáře pod posledním videem, zkrátili mi tady brutální čekání ve frontách na turistické atrakce, takže to bylo super si to číst, fakt by to úplně uteklo a chtěla jsem vám jenom poděkovat za velkou prostě vlnu podpory a tak a chtěla bych jenom vám jakoby tak říct, že je tohle pro tvůrce neskutečně důležitý. Teďka se nejedná přímo třeba jako o mě, ale obecně koho třeba sledujete na YouTube, na Instagramu nebo tak, tak já chápu, že třeba váš pocit, že vy někam někomu píšete něco třeba hezkýho, chcete ho podpořit a máte pocit, že to píšete někam tam jako do vzduchu, že se to k tomu člověku ani nedostane, protože často třeba už ty tvůrci jsou velcí a nemají jakoby šanci reagovat na každýho z vás, ale jenom jsem vám chtěla říct, že prostě ke mně konkrétně se dostane úplně všechno čtu, taky není v mých silách úplně na všechno reagovat, ač jsem jakoby ještě tady malinký hovínko na YouTube, tak jakoby těch zpráv a té zpětné vazby je hodně, ale vždycky se snažím aspoň vám tam dát srdíčko nebo něco, jako jsem to četla a děkuju. A jenom jsem chtěla říct, že tohle jsou prostě pro tvůrce fakt důležitý a je to obrovská podpora a vždycky se to k nám dostane, nebojte, čteme to a je to prostě skvělý, protože ono by se to jako mělo vyvažovat, že jo, prostě vždycky ta hnusota, co jsou lidi schopní, tak je skvělý, že se to dokáže vyvážit prostě i tím dobrým a prostě je tam mezi tím takový jako balans, že prostě nasávat jenom to hnusný nebo zase jenom takový ty ochací komentáře, ani jeden extrém asi není úplně OK, bublin nevymýšlej. Takže jsem jenom chtěla říct, že vám za to děkuju, je to pro mě důležitý a vždycky prostě mám pocit, že zrovna když mám třeba na prd náladu nebo něco, tak se zrovna ke mně nějaký takový komentář prostě jakoby hezký dostane a podpoří mě to a řeknu si, jo, ty lidi prostě rádi sledují ty videa, oni tady jsou se mnou rádi v tom mým pipi pokojíčku, takže vždycky to má smysl ty vaše komentáře, tak jsem jenom chtěla, abyste to věděli a ať se prostě nezaměřujeme na to, jenom na to, škaredý, no. Takže minule to bylo, že blbý ten začátek a teďka jenom jsem vám chtěla říct, že to je super a že moc děkuju a prostě je to skvělý. Máme tady super bandu, já fakt jsem jako hrozně šťastná za svoje sledující. Ale nebudeme to prodlužovat, jdeme na zbytek otázek z anonymního ásku. Trošku mi pofukuje, vidím, že se mi tady kvedlá foťák a pevně doufám, že jakoby mi to tady nehňácne, no. Takže doufejme. Věříte na to, že existují ilumináti a že někteří, jako například Madonna, používají krev mučených dětí k omlazení a delšímu životu. Hele, tohle to jakoby není věc, jakoby, na kterou jakoby buď věříš nebo nevěříš, že to jakoby není věc třeba, nevím, jak třeba Bůh nebo nějaká víra nebo něco, která jakoby není uchopitelná. Tohle je věc, která existuje, je uchopitelná, jsou na to důkazy, jsou na to i vědecký výzkumy, všecko. Takže to rozhodně není o tom, jestli věřím nebo nevěřím. Tohle to jakoby se děje. Nevím, jestli přímo Madonna prostě, jo, já tím lidem mu toho jako nesvítím. Ale vím, že tyhle ty praktiky jsou spojeny prostě s mrdou významných jmen a celebrit. Ale každopádně, jakoby, já vím, že tohle jsou to prostě ilumináti a takový, že to prostě to takový v tom závoji těch konspirací a tak. Ale zrovna třeba to s tou krví konspirace fakt není, protože vlastně je vědecky dokázaný, klidně si o tom něco přečtěte, že nestárne jakoby naše tělo, jakoby tkáň, ale stárne ta krev. A on se dělal výzkum s nějakýma krysama nebo myšima, že vlastně měli mladý myši, starý myši, anebo krysy, já nevím, a vlastně oni těm starým krysám dávali krev těch mladších a zase naopak těm mladším dávali krev od těch starších a vlastně postupem času se u těch starších krys, kterým dávali tu mladší krev, začal zpomalovat ten proces toho stárnutí a naopak u těch mladých krys se začaly prostě projevovat takový ty typický choroby spojený se stářím, já nevím, prostě šedej zákal nebo takovýhle prostě jakoby věci, takže tohle to jakoby je úplně holej fakt, tohle to se děje a dokonce byla nějaká klinika, myslím, se jmenovala Ambrozie, kde vlastně docházeli jakoby mladí lidi, byl tam nějaká určitá věková hranice, já nevím, to bylo nějak do 25 let třeba, kam jakoby lidi darovali teda svoji krev.
No a majetní, že? Majetní, kteří popírači stáří a prostě nějakého přirozeného procesu vlastně chodili na tyhle ty transfúze nebo infuze, jak tam říct, a vlastně nechávali si do těla vpravovat tu mladší, tu mladou krev z těch mladých lidí, ale ono potom nějak se to zařízlo, protože se prostě lidi bouřili, že to je neetický a nemorální a vlastně to ani nemělo jakoby nějaký ten certifikát k tomu, že to je jako by lékařský zařízení nebo něco takového. Takže to skončilo, ale tohle to, jakoby, to se prostě jako normálně děje. No. A tam jde o to, že se ptáš na ty mučené děti, že vlastně jakoby se dokázalo, že když člověk prožije nějaký prostě šok nebo hrůzu, tak se mu do těla vypravuje adenochrom. A to je vlastně úplně ta omlazující látka, kterou vlastně jakoby ty lidi, co dělají ty praktiky, prostě chcou, no, takže vzhledem k tomu, že celý Hollywood a prostě jakoby ty významné osoby a prostě víceméně mocní jakoby lidi jsou zapletení do pedofilie a do tady těchhle z těch věcí, takže bych se opravdu nedivila, nebo jako prostě myslím si, že to tak prostě já věřím tomu, že opravdu tady tyhle ty praktiky prostě dělají, no. A ilumináti vyloženě, jakoby ilumináti prostě, jakoby asi jako nějak nevěřím, ale věřím rozhodně tomu, nepotřebuji to pojmenovat iluminátama nebo něco, ale rozhodně věřím tomu, že jsou na světě tak mocní lidi, že prostě pro nás a dělají takové věci a tak dokážou, jakoby ovládat určitý věci a lidi a dění kolem, že pro nás je to prostě neuvěřitelné. My jsme úplně obyčejní smrtelníci, my si prostě tady vyrůstáme v pohodě, nějak si žijeme a tohle je pro nás úplně něco tak jakoby neuvěřitelného, že se tomu těžko prostě věří, no. Takže, ale to není jako nic, co by se nedělo, vemte si Rothschildy a tady tohle, to jsou generace, různý taky ty kulty, co byly, s čím je zapletená královna, královská rodina obecně tady s těma různýma kultama a tak to jsou věci z historie, které se prostě dějí, to sami ta pedofilie, jsem ten církev a toto všecko jsou prostě mezi náma brutálně zvrácený lidi, kteří dělají brutálně zvrácený věci, které se nám prostě obyčejným smrtelníkům nemůžou zdát prostě uvěřitelný, protože prostě naše ani chápání, vnímání vůbec není schopný pobrat to, že by někdo, člověk, lidská bytost, byl schopný takových věcí, ale prostě jako děje se to, jo. Takže nevím, jestli přímo Madonna, ale je s tím spojených fakt strašná spousta celebrit a zrovna kolem té pedofilie a tak teďka vlastně vychází první díl dokumentu od s Melem Gibsonem, který o tom už mluvil fakt několikrát, klidně si to jsou věci, které jakoby nejsou nedohledatelné, fakt jenom sedněte prostě ke Googlu a zkuste googlit. Zrovna ten Mel Gibson právě už to říká roky, že vlastně celý Hollywood stojí prostě na krvi dětí a prostě pedofilie, že se tam dějí úplně otřesné věci a natočil o tom vlastně třídílný dokument a teďka vyšel první díl a jsem na to neskutečně zvědavá. Jsou kolem toho brutální ohlasy, že jako lidi i jako tvrdáci, že prostě snad nikdo neodešel z toho sálu v tom kině, jako aniž by neupustil slzu nebo aniž by ho nepolil pod nebo ty jako že husí kůže, mám husí kůže, jenom o tom mluvím. Tak jsem na to strašně moc zvědavá, no, má to jako brutální ohlas ten dokument, takže to, no, a i se říká, aby náhodou záhadně Mel Gibson jako nezmiznul, no, takže jsem na to strašně moc zvědavá, takže a dokonce ještě jenom mě tady napadá poslední myšlenka s tou krví, že jakoby, jak je to těžko uvěřitelný, tak dokonce byl týpek, který měl nějak se svým synem prostě stejnou krevní skupinu a to, a on vlastně si dával jakoby transfuze krve od toho syna. A to je, já ho zkusím sem dát jméno, abyste si toho člověka mohli vygooglit. A on vlastně si bral tu krev toho syna, hej děcka, on tam byla fotka, on měl 45 let, ale on vypadal jak jeho mladší brácha, úplně jako neskutečný. Já vám to sem zkusím schválně najít a můžete si kolem toho prostě už vygooglit sami, jo. A právě potom to tak zase lidi se bouřili, jak je to neetický a nemorální, tak měli asi nějaký jako popotahovačky. Je to prostě v mých očích to jako je zvrácený, takže se nedivím, že jako lidi se kolem toho bouří, ale to jsou věci, které se prostě dějou jenom jakoby nás míjí, protože my máme prostě úplně jako jsme v jiné,
nevím, úrovni než tyhle ty lidi, takže to pro nás to je takový jako úplně science fiction, ale to, že jakoby něčemu nevěříme nebo něco, že je pro nás jakoby neuvěřitelný a myslíme si, že to je tak absurdní, že by se to nemohlo stát nebo dít, neznamená, že se to neděje nebo že se to prostě jako neexistuje, jo, to je prostě jakoby taky je, no, mě se tady, budete se mi trošku možná verklesat, no, trošku nám to tady ten vítr do toho háže vidle. Ahoj, jste pro uzákonění stejnopohlavních manželství v ČR, díky moc za odpověď. Hele, já jako prostě ani nějak nevidím důvod, proč to je takovej problém. Nebo jako možná trošku si myslím, že je to takový nešťastný prostě tady s tím nátlakem těch LGBT a miliardou pohlaví a to, že vlastně gejové a lesbičky jsou bohužel prostě spojováni tady s těma křiklounama, co prostě dělají ty pride pochody, co se tam prostě nakrucujou prostě v erotickým prádle na podpacích, na malování a chovají se prostě tam na ulici jak nějaký tyjo prostě děvky, jo, prostitutky, nevím, jak to je prostě říct, vulgárně, prostě neeticky, hnusně a vlastně tyhle ty lidi, tady ty prostě jako pošahaní, co furt musí křičet do světa a furt se hlásí prostě o nějaký práva, který jako není, že by jako nějaký práva neměli, jo, třeba dobrý, chápu, třeba to registrovaný partnerství, to manželství, prostě to chápu, že jako o to se hlásí, proč ne, jo, já na to nevidím jako nic špatného, nebo třeba to, aby si mohli adoptovat děti, ale z druhé strany, když se prostě potom podíváte na tady tyhle ty lidi, co tady dělají ty pochody a co prostě, jo, furt jenom těma barevnýma vlaječkama vlajou a furt tlačí jako takový věci, aby prostě, že je diskriminace, že jsou diskriminace, že jsou vložky, že je tam napsané, jako, že to je pro ženský, když prostě, no úplně jako fakt celý tohle, co to je zvrácený, tak je to takový nešťastný, protože já třeba ve svým okolí mám spoustu gejů, kteří jsou úplně skvělí lidi, vedou úplně normální život prostě, s úplně čistým srdcem v pohodě bych jim svěřila normálně do péče dítě, protože prostě to jsou lidi, ze kterých bych dala ruku do ohně a prostě normálně žijou a nemají prostě potřebu nějak furt někde jako furt se tlačit a hlásat, já jsem gej a já prostě furt chci něco. Takže tady těch lidí je mi fakt jako líto, že vlastně nemůžou prostě stvrdit to svoje partnerství jakoby třeba oficiálně tou svatbou nebo tak, protože se tady dějou tady tyhle ty šílenosti a vlastně lidi to často nedokážou rozlišovat, jo, protože vždycky dostávají prostor právě tady ti křiklouni a prostě potom ten obyčejný lid jenom vidí tady tyhle ty prostě individua a háže a automaticky do pytle všechny vlastně, jo, všechny prostě seš gay, tak automaticky seš ten pošuk, co tam chodí na ty pride pochody a to. Takže je to takový celý nešťastný, no, že prostě jsou hození do pytle tady s těma lidma, kteří jako prostě to je jako to je na další video. Ale za ně mě to, za tyhle ty lidi mě to strašně moc jako mrzí, no, že to tak je a rozhodně bych jako jim tohle to samozřejmě umožnila a rozhodně bych jim i umožnila jako péči o dítě samozřejmě tak, aby ta rodina byla prostě jako nějak prověřená, prostě aby to nebyly tady tyhle ty, jo, ty prostituti, nebo jak to mám říct. A vím, že jakoby heterosexuální rodina není záruka toho, že to dítě bude vyrůstat šťastně, jo. Takže kdybych jakoby měla úplně volit, jsem se dostala od svatby už k dětem, ale tak ono to souvisí všechno se vším. Samozřejmě, kdybych měla prostě volit jakoby fungující heterosexuální rodinu a fungující prostě homosexuální rodinu, tak samozřejmě zvolím spíš tu heterosexuální, prostě skrz to dítě je to nějaká prostě jako přirozený, že vyrůstáme s maminkou, s tatínkem, ale nevidím jediný důvod prostě proč by i homosexuální pár prostě nemohl jakoby vychovávat dítě, protože prostě mají často jakoby ty podmínky a všechno, aby to dítě zabezpečili úplně skvělý. Oproti spoustě heterosexuálním rodinám, který třeba tam vždycky vidím někde, když tam ty očadí jo, balí mu děcku tam pod nos, že ty výměny to vždycky stojí za to, to je vždycky úplně úžasný vzorek. Takže jakoby já s tím absolutně spíš nechápu, jako proč je to, proč vlastně to je problém, aby se tyhle ty lidi prostě mohli oficiálně vzít, no. Jsem se rozkecala, že tanga nebo brazilky, když by byly jako biobavlna, nevím co, nebo vůbec, tvůj zadek by v nich vypadal to pro mega sexy. Hele, já nemám už dávno nemám zadek na tanga a prostě mám nějakou jakoby svoji hranici v soudnosti, kde bych prostě třeba se tady jako nevyslíkla do tangáčů na pláži nebo tak.
A ty tangáče mám prostě čistě jenom třeba do těch legí nebo tak, kde prostě to potřebujeme vyfotit jako by tu spolupráci, aby tam nebyl ten obrys těch kalhotek a to. Takže spíš tady z těch důvodů, ale se mně se líbí jako i tak, obecně, i kdybych měla hezky tu štrnatou prdelku, tak se mi stejně mnohem víc líbí ty brazilky, no. To je takový, to mě přijde takový jako sexy. Cítíš se o dost lépe, když chodíš na procházky nebo nic moc? Jasný, že se cítím podstatně líp a jsem kráva, že jsem to nezačala prostě praktikovat už dávno, dávno dřív. Paradoxně, jak jsem se trošku rozhejbala, tak mám i menší problémy s tím kolenem, což jako ule, tak nevím, jestli se mi tam třeba kolem toho trošku zpevnilo to svalstvo nebo něco, že nemám tak tolik ty klidový bolesti, samozřejmě do sebe furt hážu ty prostě kolageny a různě jako si to koleno suplementuju, ale myslím si, že ten pohyb tomu paradoxně jako by dost pomohl, i když musí nosit tu těžkou váhu, takže jsem obecně spokojená, jenom prostě třeba teďka byl takovej šrumec, že vlastně jsem jako by měla na té Fuerteventuře takovou pravidelnost, že jsme tam vlastně byli díl, tak od toho já nevím od kdy, to je někdy květen, červen, co jsem jakoby začala nějak prostě ty procházky praktikovat, tak jsem si tam vytvořila takovou pravidelnost a teďka se mi to kdyby rozhodilo, jo, protože prostě zase stěhování, jo, to prostě je náročný toto, teďka furt ty přesuny a teď jsem byla nemocná, tak trošku se mi jakoby do hlavy vkrádají výčitky, že jsem jako nebyla dlouho na procházce. Samozřejmě třeba když jsme jakoby na výletě někde, tak prostě stejně jakoby vezmu bublinu a na tu prochajdu prostě jdeme, protože i ona potřebuje, že se vylítat. Takže se to tak jakoby snažím jakoby nějak splácat dohromady, ale jakoby chci si to nastavit tak, aby když jakoby je toho třeba víc nebo něco, tak aby se mi do té hlavy nevkrádaly výčitky, že jsem nebyla na procházce, nebo že jsem zrovna nebyla důsledná nebo něco, jo. Furt, jako, furt je to prostě věc, se kterou musím jakoby nějakým způsobem pracovat, ale snažím se prostě teďka ten pohyb víc vyhledávat než kdykoliv předtím, ale ne vždy to teďka prostě jako půjde, jo. Takže teď zase nás čeká ten přesun do toho Česka. V Česku to bude rodeo, zase než objevám všechny rodiny, přátelé, máme tam spoustu akcí, co nás čeká, takže ono to bude takový zase jako rodeo, než se to trošku jako zase ustálí a sedne. Takže chci se jakoby naučit tady v tom jako nějak proplouvat bez výčitek, no, abych prostě, já mám takový hezký, jsem si stáhla do mobilu vlastně, že tam je jakoby takový jedno srdíčko a pak je vedle toho velký srdíčko spojený s milion malinkých srdíček a vlastně jakoby u toho je, že vlastně každá malá změna se prostě počítá, že vlastně dnes to je jedno to malý srdíčko, ale za rok prostě to je to velký srdíčko plný těch malinkých srdíček, těch malých kručků, takže furt se to snažím brát. Tak nejsem důsledná v té stravě, jo, to jako tady nebudu nějak jako prostě nalhávat, ale furt to, co prostě jako by jsem nějaký ty změny udělala, snažíme, i když prostě nejsme třeba v té stravě důslední, tak prostě kupujeme kvalitní potraviny a snažíme se prostě ty malinký kroky nějak jako dělat a osvojit si to prostě zdravě, aby to pro nás bylo normální a ne nějaká jakoby dieta nebo změna režimu nebo něco prostě, aby to nějak přirozeně si sedlo všechno a bylo to prostě přirozený a správným směrem, no, takže a hlavně postupně, jo, já prostě na mě extrém jako nefungujou ty radikální teď, ode dneška začínám a jedu bomby a to má u mě vždycky jakoby ráznej brzký konec, takže tohle to prostě na mě nefunguje a tady ty malinký kručky si myslím, že dokážou, jako když v nich se trvám, tak dokážu být pak nějak jakoby stabilní, už snad doufejme po celý život, no. Máte už zařízené bydlení v Česku, kromě stavění piči stán, auta, máte napad na koncept videí z Česka, moc zdravím, snad už je lépe a Kalima přešla. V Česku máme bydlení už zařízené celkem dlouho, budeme bydlet na Vysočině, tak jako by na samotě u lesa, zase od lidí, jupi. A takže to máme zařízený už celkem dlouho a máme nápady na takový dva koncepty videí, který jakoby, o kterých mluvíme s Baulem a chtěli bychom je točit. Samozřejmě to nebudu prozrazovat, to se nechte překvapit, ale máme nějaký nápady, co bychom v Česku chtěli točit a určitě bychom chtěli jakoby i víc výletovat a tak, jakoby víc venku. Tady to bylo taky nešťastný, že byly ty lockdowny a tady tohle, že to bylo jako šílený. Doufám, že zase jako nebudou blbnout, no, protože mně přijde, že když jako otevřu seznam, tak jenom ty nadpisy mně přijde, že to už je taková jako zase příprava na to, že zase se bude něco dít, že zase přijde nějaký něco, takže doufám, že to tentokrát bude takový jako víc pohodový, no.
Ahoj, co ty tak vyléčila se z rakoviny? Ano, zatím všechno jakoby klape, všechno prostě je pryč. Prošla si vlastně jakoby tím kolečkem těch chemoterapií. Byla vlastně na operaci, když všechno jako už všeho zbavili. Pak dostávala nějaký chemoterapie jakoby preventivně, aby to někde neprobujelo jakoby jinde. A od té doby zatím, co jde na kontrolu, tak vždycky všechno učebnicové výsledky, všechno super, takže zatím je to jakoby asi nějak stabilní a je v pohodě, užívá si života a všechno je super. Udělala spoustu změn jakoby i v životě a myslím si, že to bylo dost jako stěžejní, no. Ahoj Terko, mám ti opravdu ráda a stotožňuji se s většinou tvých názorů, ale občas mi přijde, že jak jste s Balujem dlouho, tak vlastně říkáš jeho názory na danou věc a sama moc nevíš, co si na daném tématu myslet, jako například očkování. Pokud vím, tak jsi vystudovaná zdravotní sestra a tím pádem víš o očkování mnohem víc i z medicínského hlediska než Balu, i když ti to možná tak nepřipadá. Vím, že se mnou nebudeš souhlasit, páry, které jsou spolu dlouho, přeci jen sdílí na stejná témata stejný názor, ale byla bych ráda, kdybys nad tím popřemýšlela, zda tomu tak opravdu není. Děkuji. Hele, samozřejmě logicky, když jsme spolu tady 12 let nebo 11 let, já nevím, už prostě spolu dlouho, každý den, tak logicky prostě se vzájemně nějakým způsobem ovlivňujeme, ale rozhodně to není tak, ani nechci, abyste si to jako mysleli, že to rozhodně není tak, že by jako já slepě nasávala Baluovi názory a jenom jsem to prostě papouškovala, tak to rozhodně není. Já myslím si, že zrovna Balu by vám mohlo vyprávět něco o tom, jak já jsem taková jako tvrdohlava, že tady prostě ne a tady takhle a toto a že musí se mnou prostě polehoučku o některých věcech třeba diskutovat nebo tak, protože prostě já mám jako svoje vyhraněné názory a to. Druhá výhoda je ta, že my jsme prostě jakoby jedno tělo, jedna duše a my máme na spoustu věcí stejný pohled, ale třeba co se týká zrovna toho očkování, tak názor na to očkování jsem takovej, co mám dneska, měla úplně totožnej ještě dávno před Baluem, i když jsem vystudovala zdravku, to, že prostě vystudujete zdravku, neznamená, že jako prostě naopak jsem měla šanci nahlídnout i do toho, na ten druhý břeh, do toho pozadí, jak se to tam vlastně všechno děje a prostě na zdravce nebo doktoři a celkově obecně jakoby zdravotnictví prostě není absolutně komplexní, nebo nebere prostě člověk jako komplexního prostě jedince, jo? Že prostě i na té zdravce vás učí. Tak máme slinivku. Se slinivkou se pojí ta a ta a ta a ta nemoc. Dáme tu a tu a tu dietu. Dáme ty a ty a ty léky. Ale prostě nikdo už vám neřekne, že slinivka souvisí s tím, že by to mohlo být tam, že prostě to tělo je úplně, jo, my si myslíme, jak máme všechno strašně probádané, jak strašně brutálně jako víme, jak jsme úplně jako tady to úplně nechápu, že prostě my lidi ze sebe děláme takový nad člověky a myslíme si, jak všechno strašně víme, je skvělý, máme, ano, tady nějaký výzkum, jak prostě to tělo funguje, ale zároveň si myslím, že zrovna lidský tělo je jako ještě stále brutálně neprobádaný svět a lidský tělo je neskutečně geniální prostě nástroj. To tělo se dokáže samo vypořádat s takovou spoustou prostě jakoby nemocí a věcí. Já to chápu, že tady prostě byly dřív nemoci, které jakoby ve velkým hubily lidi a vlastně na tato konto se vynalezlo očkování. Tehdy to očkování se vlastně jakoby vynalezlo s tímhle dobrým záměrem. Ale bohužel, jak prostě jakoby nás přibývá, tak se spousta věcí, jako třeba zrovna farmaprůmysl, dost zvrhává v tom a prostě překlopilo se to tak, ať je to zdravotnictví, prostě obecně farmaprůmysl, tak tady nejde především o zdraví člověka. To je úplně až na posledním místě. Naopak farmaprůmysl nepotřebuje zdraví lidi. Proč oni by to dělali? Proč oni by léčili lidi? Oni potřebují udržet lidi závislí právě na těch vakcínách, závislí na lécích a to, protože prostě peníze až na prvním místě. A takhle já jsem měla šanci to vidět z těch obou stran. Viděla jsem prostě, jak se sestry chovají třeba k pacientům. Viděla jsem, jak prostě doktorům je úplně uprdelé, co se děje, jo. Všecko, co prostě jako doktor podělá, tak za všecko prostě může sestra. Já obdivuju absolutně povolání zdravotní sestry, protože zdravotní sestra každý den, když jde do práce, tak je jednou nohou v kriminále. Prostě tam stačí úplně sebe menší malinetičká chybička a vždycky to odnese sestra. Nikdy se doktor za tu sestru prostě nepostaví. Takže
je tam spousta v tom, tady v tom odvětví, spousta špatně nastavených věcí, které prostě vlastně ve finále spíš jakoby hazardujou s tím zdravím toho člověka. Já nepopírám absolutně medicínu, já si jenom pojím, jaký máme čas. Já jsem si to radši přepla, protože ono se to po půl hodině vypíná. Ale já rozhodně, není to, že bych jakoby nějak prostě popírala medicínu nebo něco takového, to jako rozhodně ne, medicína obecně je dneska na brutální úrovni, jak dokážou lidi prostě transplantace, všecko, jak dokážou vlastně vyměnit nefunkční orgán za funkční, jo. To jsou prostě nářezy a zaslouží si úplně obrovitánský obdiv, kam se tohle to dostalo, ale zároveň je tady ta druhá strana, která prostě bohužel to medicínský řemeslo vlastně úplně dehonestuje tím, že prostě se snaží furt jenom prostě vymýšlet další a další věci, aby ty lidi prostě byli závislí na lécích a vlastně ty lidi, podívejte se, pane bože, na reklamy do televize, to je jenom jo, ses přejedla, dej si prášek, bolí tě noha, dej si prášek, bolí tě kloub, dej si prášek, bolí tě hlava, dej si prášek, bolí tě to, že úplně jakoby nás to odpojuje, tady tyhle ten lékařský průmysl, farma průmysl, úplně od nás samotných, jo, to tělo prostě vlastně vždycky tou nemocí něco říká, něco se děje uvnitř nás prostě. To tělo s náma komunikuje tady tím, jo. A taky třeba tady těmhle s tím věcem jsem si musela prostě dojít postupem času sama. Ale abych se vrátila k tomu očkování, já vím, že zase prostě mělo pátý přes devátý, ale vy jste zvyklí. Ale zrovna to očkování, takovejhle názor jsem měla dávno, dávno před Balúem, protože vlastně já, když mě umřela mamka, tak mi vlastně ty rakoviny máme, jakoby, mám to jak z tátový strany, tak z máminy strany. Tam jako, já jsem jako tím zatížená, asi myslím, jakoby, co se týká nějakých genů, asi hodně, protože z obou stran v naší rodině to jakoby je. A vlastně mě na gindě, to už je fakt jako let zpátky, to fakt jsem ještě vůbec jako nebyla s Balúem, protože se to tehdy jako hrotilo čím dřív, tím líp. A na gindě mě vlastně gynekolog tlačil do očkování proti děložnímu čipku. A jako fakt jako vyloženě prostě jako bylo vidět, jo, jak se snaží prostě mě do toho jakoby nějakým způsobem navést. A já jsem jako tehdy víceméně k tomu byla i nakloněná, ale říkám, hele, ještě než to do sebe nechám vpravit, tak prostě si o tom přečtu. A tak jsem četla prostě, četla, spousta holek kolem mě prostě bylo naočkovaných, spousta holek neskutečný problémy. A tak jsem se vlastně tady díky tady tomu očkování proti rakovině děložnímu čipku vlastně dostala k ostatním očkováním, co prostě to vlastně, co se vůbec vpravuje do toho těla, co vlastně jako vůbec to dělá s tím tělem. Podívejte se dneska na ty malý děcka, ty malinký děcka v Americe, to je úplně masakr, jo. V Praze, v Americe prostě už jako děcka tady pomalu v předškolním věku a to všechno to je závislý na lécích, furt to má nějaký prostě poruchy a autismy a tady to všechno prostě a to. Je to samozřejmě ten konzumní svět, ale prostě myslím si, že to jakoby má na to velký vliv i to očkování prostě a tohle z to, třeba jakoby zrovna to očkování, to není nějaký můj nebo Balúův názor, to prostě je, tenhle ten názor má spousta lidí, jenom prostě vždycky jde vidět v těch médiích a všechno, prostě jenom ty křiklouni, co prostě jsou antivaxeři a všecko ekobio a takový a vždycky dostanou prostor takový trošku ty lidi, co jako si i řekneš, i když třeba máš podobný názor, tak si řekneš, panenko Marek, koho to zase jako vyhrabali, takže spousta lidí, jakoby to očkování třeba vidí stejně, jenom prostě jakoby nemají takový mediální prostor a to není můj neobalův názor, to prostě máte, podívejte, když si, pane bože, máte Google, tak prostě nebuďte líní a běžte si na ten Google a podívejte se na oficiální statistiky, prostě to je zaznamenaný od roku úplně raz, dva, tři, jo, jakoby jaký ty vedlejší účinky ty očkování mají a to si vemte, že to je úplný smítko toho, co je nahlášený, jako jo, že prostě 90% lidí to ani nenahlašuje ty vedlejší účinky. Tam je prostě takový formulář, který prostě když vidíš, tak si řekneš, že jako na to seru prostě, to jako na to nahlašovat ani jako nebudu, jo. Takže prostě se na to podívejte, to jsou oficiální prostě data, čísla, statistiky, které prostě jsou k dispozici pro každýho a tam to vidíte prostě ty vedlejší účinky toho očkování, takže jakoby já nepopírám očkování nebo něco takového prostě, nebo obecně tu medicínu, to rozhodně ne, ale prostě už to zase spadá do hrozně špatných jako vod, takže
dobrá věc, kterou člověk je schopen vymyslet, se prostě vždycky zákonitě zvrhne, protože se o to začne jevit zájem, peníze, teď se to nabaluje a víte, jak to je prostě, když zarobíš milion, budeš chtít dva prostě, jo, s jídlem roste chuť a tak je to v případě i těch lidí, co prostě jakoby vydělávají a už pak mají tunel a vlastně už jde jenom o to vydělávat víc a víc, jo, takže a zdraví to je úplně největší biznis, to je prostě hazard, takže tohle to nejsou názory, které bych jako slepě přejímala od Balua, ale prostě mám nějakou svoji hlavu, mám nějaký svůj selský rozum a já chápu, že tohle to jsou pro vás prostě nepopulární názory, ale mám je, takhle vnímám svět já, tak to respektujte prostě a rozumíte, já to do nikoho nehustím, pane bože, vždyť si každý dělejte, co chcete, prostě očkujte svoje děti, očkujte sebe, prostě jeste léky na všechno, mě to je úplně jedno, prostě dokud to někdo nehustí do mě a nezačne mě jako někam tlačit, tak mě to jako prostě úplně jedno, co si kdo dělá. Tak a jenom jsem chtěla říct, že prostě jenom proto, že většina má ten názor jiný než já, tak neznamená, že prostě abych si vás nějak neznepřátelila, nebo abych jako měla u vás pořád to zalíbení, tak přece nebudu mluvit to, s čím jako nesouzním, takže rozhodně tady to není, jo, třeba to, co se týká té politiky a takový, to mám prostě ty Bidenovi a tady tam ta Amerika a takový, to mám pochopitelně od Balua, protože mě jakoby politika nezajímá absolutně a vždycky třeba, když už mě něco zajímá kolem prostě třeba té Ameriky politiky nebo tak, tak se prostě zeptám jakoby Balua, protože ten to furt sleduje to dění a takový, tak, ale já ne, jako já vždycky mám jenom ten střípek a pak už ho třeba zastavím, když mi to neříká, takže třeba co se týká té politiky, tak tam jo, ale to jsou prostě jakoby, rozumíš, to nejsou názory jako nějaký, co bych prostě jako, nevím, tím někoho jako nějak ovlivňovala, spíš mě prostě to zajímá. Navíc třeba zrovna to očkováním, jakoby má velká část naší rodiny úplně vlastně stejný názor, takže i kdybych toho Balua jakoby neměla, tak vlastně u nás v rodině to je normální, jakože prostě přemýšlet nad tím, co do sebe vpravím, přemýšlet nad tím, co prostě jakoby si dám a takový. Já chápu, že už to máte na jazyku, že já tady prostě mluvím o tom, že přemýšlím, co si nechám do těla píchnout a tak, ale to, že prostě jsem se takhle vyjedla, tak to jako to neřeším. Řeším to samozřejmě, a tak prostě logicky lidi, jsme lidi, děláme nějaký chyby, jo, ta moje chyba je tady viditelná na první prostě pohled, proto je lehký se do ní strefovat a máme taky nějaký jakoby vývoj člověka, jo, že prostě ty názory a tak se prostě tvoří a to, takže abych to dořekla, já jsem zase tady rozkecala na 10 minut, to je strašný se mnou, takže abych to jakoby dořekla, samozřejmě, že nějakýho názory, třeba ty politický a tak prostě jakoby prostě si od něho vezmu, ale rozhodně to není, že bych papouškovala každý jeho slovo nebo něco, nebo ním byla nějak ovlivněná nebo tak, prostě já jsem tady sama za sebe na tomhle v tom světě, mám svůj selský rozum, svoje názory a myslím si, že lidi, co mě znají, tak by tohle z toho životě jakoby nemohli říct, jo, takže v tomhle s tom teda, jak píšeš sama, že s tebou nesouhlasím, tak nesouhlasím, protože zrovna to očkování, to jsem měla jako názor už dávno předtím a vlastně Baluminát vlastně víceméně ten názor měl stejný nebo podobný a vlastně potom postupem času a covid tento úplně už pohřbil jakoby to očkování a tak, když se potom člověk zajímá víc a víc, tak když prostě sám ten člověk, co vynalezne vůbec tu vakcínu na ten covid, sám řekne, že je absolutní šílenství to pustit mezi lidi, tak to už jako asi nějak prostě ti to v té hlavě jako dá nějaký vykřičník, že se prostě ptáš, no, takže dneska lidi, co jakoby se ptají proč, jak, co tam je, co zatím je a takový a nejdou slepě se naočkovat, jsou prostě chcimírové, rasisti, antivaxeři a takový, jo, že prostě člověk dneska, co nemá ten většinový názor, tak je konspirátor, dezinformátor a prostě úplně na okraji společnosti a něco, jo, ale to mě furt jakoby nezastaví v tom mít ten svůj prostě názor, jo, takže tohle je trošku jako vedle, no, takže takový jako prostě logicky se ovlivňujeme vzájemně, ale rozhodně ne, takže bych prostě jako neměla svoji hlavu, to rozhodně ne.
Nepřipadá ti tady zrovna podobná otázka, nepřipadá ti, že tě jako osobnost Balu spíš táhne dolů, než aby tě podporoval, lidi se ti v Asku ptají na otázky, na které za tebe odpoví on, protože ty si na to neumíš udělat názor, není chyba říct nevím. Tak já si myslím, že zrovna já jsem ten člověk, který prostě apeluje na to, že je v pořádku dělat chyby a že prostě je v pořádku něco nevědět, to si myslím, že lidi, co mě sledují, já si myslím, že tohle to bude o člověk, který prostě mě jako by nemá nakoukanou nebo nemá mě jakoby nasledovanou, ale vemte si, že mám jako samotná ty asky, mám tady pár asků s manžou a to, že třeba tam řešíme nějaký téma, já nevím, prostě třeba SPF-ku nebo něco, tak a řeknu třeba, řekni to ty, tak máme třeba v tom stejný názor, jenom prostě Balu, on má úplně skvělej projev, má takovej klidnej projev, takovej jakoby uspořádaný a umí ty věci mnohem líp jakoby říct, vysvětlit a podat, proto já třeba řeknu, no řekni to prostě, ty to tak umíš jako hezký říct, ale takže on vlastně jakoby ty moje slova jenom dokáže líp prostě a třeba srozumitelněji podat, protože mě znáte, já jsem totální chaos, ty to vidíte, já mluvím prostě 5. přes 9, jak mi ty myšlenky jdou prostě a to, takže jestli třeba máš ten pocit z toho, že třeba máme jakoby ask s manžou nebo něco a lidi se mě na to zeptají a já řeknu, prostě řekni to ty, tak to jenom neznamená, že prostě mě nějak jakoby on bere nebo mě nějak prostě jakoby vytlačuje a nějak jakoby šíří svoje názory a já jakoby nic, tak to tak rozhodně není, jenom prostě to třeba na něho hodím, protože má prostě lepší projev, on je takový jako, on se skvěle poslouchá a to je prostě jako, to si myslím potvrdí spousta lidí. Takže a absolutně nemám pocit, že by mě Bal jako osobnost táhl dolů. Vemte si, jako my nejsme soupeři, my jsme prostě jednota, my jsme prostě Niňu a Balu jako jeden, takže to není o tom, že by jeden, my jsme každý vlastně jako diametrálně jiný a zároveň ve spoustě věcí jsme úplně stejní, takže a jsme tady každý sám za sebe, ale prostě logicky, jakoby my jsme jako jednota, my nejsme soupeři, aby jsme říkali, ty mě tahneš dolů a ty mě tamto a to. To jsou takový uvažování, které my ani jako nemáme, ani by nás tohle z takového životě nenapadlo, jo, takže tohle z toho si myslím, že byla spíš jako snaha zase jenom mě nějak popíchnout nebo něco, ale tohle jako úplně je mimo, no. A ještě poslední poznámka bez ohledu na to, ještě tady čtu, že jako, než aby mě podporoval, tak neznám jako na světě člověka, co by mě v životě podporoval jakoby víc než Balu. Nikdy mě tak nikdo v ničem nepodporoval, jako je Balu. Ať je to cokoliv. Ať je to prostě, když píšu knížku, ať je to, když si vymyslím nějaký video, ať je to cokoliv, tak on prostě mi k tomu třeba řekne svůj názor, nebo že třeba s tím nesouhlasí nebo něco, ale v životě se nestalo, že mě prostě Balu nepodpořil. To jako on je ten, který mě vždycky, nebo třeba a jsem si v něčem nejistá, tak on naopak mi dodá tu sílu a podpoří mě v tom, abych to jako dotáhla do konce, abych to prostě udělala nebo něco. Takže tohle je úplně mimo, no. Co se stalo s vaším e-shopem z whisky? Hele, my jsme to říkali už hodněkrát, já nevím, na streamech nebo prostě všude možně. Náš e-shop na whisky vlastně to je už ale úplná jako pravěk, to je úplná už jako historie. My jsme vlastně před odjezdem do Ameriky, my se stěhovali, jsme ho chtěli prodat, protože tehdy měl fakt jako brutální prostě cenu, my jsme byli úplně jediní prostě v Česku, kdo měl takovej výběr prémiových whisky, dělali jsme prostě rozvozy a takový a tehdy to vůbec nebylo. Pořádali jsme degustace, zásobovali jsme prostě v Česku bary, takže fakt se nám to jako brutálně rozjelo. Ale do té Ameriky jsme prostě jeli fakt s tím jako čistým, že začínáme od znova, od nuly a budeme budovat něco úplně jiného a řešit takhle biznes na dálku prostě, že jako všechno špatně. Balu ten ne, ten si chtěl prostě nechat zadní vrátka, takže si je nechal v podobě toho e-shopu. E-shop jsme vlastně předali našemu kamarádovi, který prostě chtěl změnit práci a chtěl vlastně jakoby nějakou životní změnu, tak to byl takový win-win příležitost prostě pro obě strany, jenomže ten kamarád prostě nějak úplně na tom jako vyhořel a prostě nereagoval na telefony, nereagoval na e-maily, začala nás vlastně docela jakoby konkurence ušlapávat, jo, že nám psali prostě špatný hodnocení a tak a vlastně potom už se to šlo úplně dolů a on to úplně jakoby ten e-shop vlastně pohřbil a brutálně ho znehodnotil,
no, takže pak jsme, jak byli v Česku, tak jsme to s ním jakoby nějak dořešili a furt tam jakoby byla ta snaha to jakoby nějakým způsobem zachránit, takže se toho ujal druhý kamarád, který prostě jakoby se v tom tady v té oblasti pohyboval, takže měl jakoby tu naši důvěru, že prostě jsme věděli, že tomu rozumí a dokáže prostě s těma lidma komunikovat, poradit jim a všechno. My jsme v tom byli úplně brutální, jo. My jsme fakt jako furt jezdili na degustace, furt jsme prostě objížděli Anglii, Holandsko, zháněli jsme prostě limitované edice, prostě to byl jako masakr, fakt my jsme tím úplně jako žili, to bylo neskutečný, no a fakt za dva roky my jsme to vyšplhali úplně od vlastně loga, který Balu kreslil, tyjo, tak jsme to vyšvihli až úplně jakoby fakt na profesionální úroveň, ale hold, prostě to dopadlo, jak to dopadlo, no ten druhý kámoš, tak ten už to úplně jako zabil a skončilo to a vlastně jsme ten e-shop prodali úplně za 0,0 jako nic peněz, no, takže to byl takovej smutný příběh, no. Budou další fotky z mládí, rozhodně budou, určitě se nebojte, chystám se na další zase tohle takoby to fotovideo, možná to bude i lepší v Česku, protože v Česku mám jako víc fotek, takže určitě to udělám, jenom prostě teďka na to nebyl moc prostor, takže až se zase všechno trošku jakoby uklidní, ustálí, nebudu třeba vidět zrovna co točit nebo něco, tak rozhodně uděláme si tady tohle video. Jak to bylo s tvojí adoptivní rodinou? Tady ten dotaz nepochopila. Já nevím, jestli nějaký nováček nebo něco. Nejsem adoptovaná, nemám žádnou adoptivní rodinu, nerozumím. Jak by se ti změnil život bez Balua? To jsou takové otázky, které prostě jakoby, na které není jednoznačná odpověď, tak jako změnil, tak já nevím, jako, jak by se mi změnil, že tam je Racek děcka, ale to je teda, to je megaloman, ten je úplně obří. Ten je hustý, Racek. Počkej, pojďme zpátky dál. Vidíte, ta moje hlava, jo? Tohle, co říkám. Změnil by se mi samozřejmě úplně od základu, diametrálně by se mi samozřejmě změnil život, ale jak, jakým směrem a tak, to já vůbec jakoby nevím, jo. Já prostě jsem člověk, který se ve světě jako nestratí, ať jsem sama nebo s někým, to prostě jakoby jsem taková jako já, ale nedokážu přece jakoby říct, jak by se mi ten život změnil a co by bylo a nebylo, jo. To je takový jako, kdyby nebyly by chyby, nebo tak jak se to říká. Opustila bys svého partnera kvůli někomu slavnému? No tak jistě, tak kdyby mi tady zaklepal na dveře jako Momoa Aquaman, tak si tady vezmu jedny gaťky a jdu, že? Dělám si srandu. Hele, samozřejmě, víte co, my si ty celebrity, jako si myslím, hodně idealizujeme, to, že se nám prostě líbí třeba nějaká celebrita vizuálně, nebo jako prostě je slavný a to tak ještě neznamená, že to je dobrý člověk, jo, takže si myslím, že Baluovo srdce jako zvon se nedá porovnávat třeba s někým z Hollywoodu, protože prostě třeba charakterově Balu třeba někde úplně jinde, takže a to jsou si myslím zásadní věci pro život a pro vztah. Takže i kdyby to byl Momoa, tak určitě bych si možná trochu cvrnkla, možná trošku by mě zvlhly kalhotky, ale tím by to jako skončilo, no, tím jako by udělala bych si s ním fotku, no, řekla bych, že ho prostě zbožňuju a šátničkem zamávala a vrátila bych se ke svému Baluminátkovi, ke svému Medvídkovi, kde vím, že prostě já jsem jeho svět a on je můj svět a prostě tady ten Hollywood a to, tam je to na nás jako celý moc, no, takže neopustila bych ho kvůli nikomu slavnému. Ahoj Teresko, chcete do budoucna, až se někdy usadíte, bydlet v bytě nebo rodinném domku? Hele, určitě v rodinném domku. My jsme oba dva panelákoví děti, oba dva jsme vyrůstali v paneláku a máme oba dva z paneláku, už jenom z té vůně a tak to tam prostě jako by ten takový zvláštní jako čich, takový zvláštní jako pasmrad, nebo jak to mám říct, tak už z toho se mi dělá úplně jako trauma. Takže paneláky, byty, ani prostě v nějakých menších činžácích a to úplně jako ne. Určitě by to byl nějaký domeček, neprahnu po žádné vile, ani nějakým třipatrovým brutálním jako baráku a pozemku. Ani by mě to nebavilo uklízet upřímně, takže něco malého se zahradou prostě pro bublinu. Spíš mít jakoby větší zázemí venku, mít třeba jako malinký domeček a mít fakt velký zázemí venku, mít tam třeba venkovní kuchyň, Balu, aby tam měl garáž, aby měl někde stát auta, aby tam měla bubli prostě prostor se jakoby jako pohybovat a tak. Takže spíš jako bych asi to viděla jako na nějakou pořádnou pěknou zahradu a malý domeček, než něco takového, no. Takže, ale určitě domeček. Proč se nikdy nenaučila anglicky a proč jsi závislá na Baluovi?
To jsou vždycky takový, jako, úplně to, jak jsem to přesně řešila v minulém videu, jak se určitá informace nebo nějaká otázka dá prostě podat několika různými způsoby. No, ale abych odpověděla, já anglicky umím úplně prostě tak, že se jako domluvím se prostě tady, včera jsem byla tam v autopůjčovně, domluvím se v obchodě, domluvím se prostě, když potřebuju a chci, tak se svojí lámanou základní angličtinou se svým moravským akcentem prostě domluvím, ale neumím prostě plynule tak, abych s někým sedla a mluvila s ním hodiny anglicky na milion témat, jo. Takže prostě nenaučila jsem se dobře anglicky, protože logicky prostě jsme byli v té Americe prostě s Baluem, který má angličtinu prostě úplně jako na jiné úrovni. Ten má prostě tu angličtinu skvělou a vždycky jsem měla ten ostr, že jsem vždycky prostě zjít a ty to vyříď a ty to uto a ty to udělej a tak. Takže kdybych třeba já byla nucena jít někde v Americe tam prostě do práce mezi ten kolektiv, mezi ty lidi, tak se naučím prostě plynule anglicky úplně během pár měsíců, jo. Ale tohle to neproběhlo prostě. Nebyli jsme tam ani tak úplně v těch komunitách a to, takže já prostě jako i dobře rozumím, prostě když si pustím film, tak prostě jako rozumím, co se tam děje a to, ale nejsem schopná, jakoby, a jestli myslím, že bych jako na tom, ne že bych jako neměla tu slovní zásobu, ale tam takový prostě, neumím tak plynule prostě mluvit na milion témat, jo, takže a hlavně jako já ani nevidím důvod v dnešní době prostě překladačů a v dnešní době, kdy cestuje úplně už každej, tu angličtinu jako takový zásadní problém nebo nějakou ostudu. Já se za to fakt nestydím, že neumím anglicky nebo že neumím prostě dobře anglicky. Nemám s tím sebe menší prostě jako problém, ani si jako to nevidím jako nějakou špatnou jako vlastnost nebo něco prostě. Jde to o tom, jak jste průbojní prostě, když někam jdete, potřebujete si něco vyřídit, no tak když nevíte, tak si vezmete translátor, že jo, a prostě vemte si, že taky Bau taky neumí španělsky a ani jeden z nás a prostě vyřídíme si tady úplně všechno, autoservisy, prostě bydlení, internety, všecko, co potřebuješ, tak si prostě zařídíš bez znalostí jazyka, takže tohle to jako bylo jasný cíl si do mě rejpnout, vidím to tak hezky, ale nevidím to jako prostě něco nic špatného, prostě neumím plynule anglicky. Hrůza, odstřelte mě, no. A závislá na Baluvi, prostě nevím, jak je to myšleno, závislá jsem na něm jakoby citově, protože ho zbožňuju, je to můj svět, ale jako nijak jinak na něm jako závislá jako nejsem, no, takže nevím ani pořádně, jak to bylo myšleno. Za prvé, ahoj, díky, že jste ty a Balu mi vždy zvednete náladu. A za druhé, trošku se stydím, že nevím, kde teď kotvíte, ale teď jsem viděla, že na Tenerife hoří, tak snad jste v pořádku a pokud už tam nejste, jak to vnímáš, že hoří a jaké máš pocity? Hele, tak samozřejmě ten požár jakoby je hodně rozsáhlej. Mám tam liuž, že? A to je naštěstí jakoby na jihu, to se to vůbec jako netýká. Takže, jinak teda jsme na Lanzarote, kdybyste teda chtěla vidět. A to od Tenerife jsme vlastně byli už na všech ostatních ostrovech. A už končí naše putování po ostrovech. Takže, jakoby, jak to mám vnímat, tak prostě, jak to chceš jako vnímat, no tak prostě hoří, no tak... Já nevím, co s tím mám dělat. Všude jsou toho prostě plný zprávy. Jasný, že to člověk prostě nějakým způsobem sleduje, ale co jako mám jako dělat? Mám sedět prostě a celý den jako řešit, že hoří na Tenerife? Já nevím, prostě. Ale je to tam jakoby špatný, no je to jako rozsáhlý hodně a... Ale já jsem teďka se přiznám včera a dneska jsem to vůbec nesledovala, takže nevím, jestli se to tam trošku daří jakoby dát... pod kontrolu, ale myslím si, že snad to jako dobře dopadne, no, nebo věřím tomu, že to dobře dopadne. Platili jste Britě nájem? Prosím pěkně, proč bychom neměli platit Britě nájem? Samozřejmě jsme platili nájem, jako já nevím, vy jste zvyklí někam přijet, jako jenom tak zadarmo si tam bydlet prostě, nebo nevím, jako my jsme se teda s tím nikdy nesetkali, jo, samozřejmě jsme prostě platili Britě nájem, bez ohledu na to, že jsme tam prostě hlídali psa, byli jsme tam sami všecko, tak normálně jsme jí platili prostě nájem jako normální smrtelnici a tak, jak se to normálně v běžném životě děje, no, zajímavý, že? Jsi opravdu šťastná, někdy to tak nevypadá, po čem toužíš od srdce, ne od rozumu. Mě by zajímalo, jak jakoby ve tvých očích teda vypadá šťastný člověk,
myslím si, že já jsem jako ukázkou toho, jak může vypadat šťastný člověk, ale obecně jsem šťastná, jsem prostě spokojená s svým životem, ale logicky si prostě všichni řešíme nějaký traumata, všichni si řešíme nějaký starosti, každého z nás potkávají prostě různý nepříjemné situace v životě, který musí řešit, musí se s nima naučit pracovat, musí jako je řešit a to, takže logicky nemůžu furt jako být naladěná a furt jako to jako ani není jako nějak si myslím jako možný, to se prostě jako neděje, takže logicky prostě jsem někdy smutná, jsem někdy naštvaná, jsem někdy otrávená, jsem někdy nasraná, jsem prostě člověk, takže to, že třeba nechodím jak smíšek všude a hrozně se furt nesměju, tak neznamená, že prostě nejsem šťastná, prostě uvnitř šťastná jsem šťastná, jaký prostě máme život, všechno, ale prostě logicky tak jako brečím, bývám smutná z věcí, naseru se dobila, že mám úplně tunel a úplně balu, ten vždycky mě nemá rád, když jsem tak úplně už moc nasraná, protože jako dokážu fakt jako bejt jako úplně tma před očima, úplně normálně jako dokážu fakt bejt jako hodně nasraná, no, a hodně jako zlá prostě a úplně to dokážu bejt kurva smutná, dokážu se z toho pláče jí zhroutit, dokážu prostě být tyjo vlastně nijaká, dokážu být úplně jako jenom, že prostě se mi nic nechce a jenom tak jsou a prostě mám kopr. Jestli nevíte, co je kopr, tak je to kurevský odpor k práci, tak prostě to se děje, že se ti zrovna třeba nic nechce. Pak zase je den, kdy bych dělala všechno, kdy prostě to ty je normální jako nějak normální, jo? Já to tak vidím jako normální. Takže a i třeba, když mě uvidíte v Česku a budu třeba zamračená nebo něco, tak jako já fakt nechodím a nesniju se furt jak měsíček na hnoji. Furt se tak jako nechodím a nesniju, takže když mě třeba už v Česku uvidíte a uvidíte třeba, že se nesniju nebo jsou zamračená nebo zamýšlená, nebojte se mě oslovit, přijďte za mnou, prostě pojďte mě pozdravit a prostě víš co, prohodit třeba pár slov nebo něco. Třeba mi rozveselíte den, třeba naopak ho rozveselím já vám, takže v Česku prostě se mi to párkrát stalo, že mi někdo psal, že jako mě někde viděl nebo něco a nechtěl za mnou přijít, že jsem nějaká zamýšlená, no a to prostě úplně jako proč, to je prostě divný, když někoho tam znáte ho z vidění, od pohledu a nepřijdete za ním, to mně přijde spíš takový jako divný, takže kdykoliv mě uvidíte, ať veselou nebo zamračenou, cokoliv, tak nemějte za mnou přijít a prohodit pár slov, já to mám vždycky hrozně ráda, když se ke mně ty lidi hlásí, je to jako super, takže a po čem toužíš od srdce, ne od rozumu, já po všem toužím jako od srdce, když po něčem toužím, tak vždycky to je od srdce a já jenom toužím prostě potom jakoby mít klidný život a být šťastná, já nemám žádný jako vysoký cíle, vysoký nárok, já nepotřebuji furt být v něčem nejlepší a furt se porovnávat, já prostě jenom chci být spokojená, prostě chci mít klid, chci být šťastná, mít prostě v pohodě život, to je to, po čem já toužím a jestli to bude prostě, já nevím, na tamtom konci světa, nebo na tomhle s tom, jestli to bude s pěti psama, nebo s jedním, jestli to bude, nevím, s deseti dětma, nebo bez dítěte, to je úplně jedno, to jsou už jenom ty okolnosti, které prostě tvoří ten život a je vždycky na tobě, jak si ho prostě uděláš a jako takový to máš, že prostě je na tobě, jestli budeš spokojená nebo ne. To ostatní jsou jenom ty okolnosti a to si vlastně jako stejně tvoříš sám, takže nemám na to asi jakoby jednoznačnou odpověď, nemám nic konkrétního, po čem by jako moje srdce toužilo. Prostě moje srdce touží být potom prostě spokojená v pohodě. Žádný stres prostě. Blížíme se zase ke konci, ty vole. Stejně to nemám všechno ty otázky, ale mám jako většinu jsem zodpověděla, je tam jenom ještě pár, který asi už nestihnu doříct. Změnilo by Mimčo to, kde chceš rodit nebo žít? Já si myslím, že příchod Mimča by změnil absolutně jako všechno. Takže myslím si, že to, kde se zrovna bude žít nebo rodit, je vlastně jak šupe to poslední. Takže rozhodně tak Mimino změní úplně všechno. Mimino ti změní spánek, Mimino ti změní to, že třeba prostě nespíš, jako to ti změní třeba Mimino úplně. Mimino změní úplně všechno, takže jako s tím se jako nějak počítá a přijde mi to jako nějaký logický vývoj, takže mě vlastně jako by je jedno, kde budu žít. Já prostě jako jediný, co bych si jako přála, tak je jako žít fakt někde u moře. Mít prostě na blízku oceán, žít spíš v teplým jako podnebí, než prostě v tom studeným, nebo to střídat, že třeba prostě v
třeba, já nevím, v létě, kdy jsou pecaný, být někde v horách a naopak zas prostě v zimě, kdy je zima, být v teple. Takže takový spíš jako by mám přání, ale mimino ti změní všechno a to už jenom o tom, jak si jako přizpůsobíš, no. Teresko, co ti momentálně v životě nejvíce chybí? Vaše všechna videa mám nakoukané několikrát a nemůžu se vždy dočkat dalšího, jen tak dál, jste inspirací. Hele, moc děkuju, to je hezká zpráva. Co mi nejvíc chybí v tom, tyjo, to je vždycky takový, že bych to vždycky dokážu říct a rozpovídat se na to v tom momentě, když si to uvědomím, že mi něco chybí, ale teďka si nemůžu jakoby nějak uvědomit, co mě vyloženě jako chybí. Teď v tuto chvíli mi jako chybí trochu už chladný počasí, na který se do Česka docela těším, protože tohle to už, jako už máme toho tepla docela dost za ten srpen. Takže to třeba teďka mi chybí, nevím, no, co tak by mi něm jako mohlo chybět. Mně vlastně jako ani nic nechybí. To je dobrý zjištění. Asi mi nechybí nic, bez čeho bych nedokázala žít. Zjistila jsem, že není nic, na co bych se chtěla ptát anonymně. Ráda vás s Balujem sleduju, to je hezký, moc děkujeme. Teresko, sleduju vás už od začátku, co natáčíte a moc vás zbožňuji a rád sleduji. Chci se zeptat, je možné, až budete v ČR, se s váma sejít, pokecat, udělat fotku a třeba si dát nějaký dobrý dlabanec, to jsem to říkala. Určitě uděláme v Česku jako nějaký srazy, zase nějaké kuby sešlosti. Není v naší moci se potkat s každým jednotlivým z vás, s každým jednotlivým si dát dlabanec, ale určitě v rámci toho srazu přineste klidně knížky, všechno podepíšem, nafotíme se, natočíme se, všechno, co budete chtít, tak určitě už se na vás moc těšíme, takže nějaký srazy budou. Máme v plánu prostě po Česku trošku pendlovat, takže bude určitě sraz na víc místech. Bude to asi jako víc spontánně než naplánovaně, nebude asi žádná jako tour po Česku, prostě vždycky asi dáme vidět na Instagramy nebo do videa, hele, teďka jsme tady, pojďme dát sraz ve středu v 8, tam na parkáči nebo na pumpě, pojďme dát nebo kafčo na benzínce nebo něco. Tak to třeba spontánně takovýhle jako akce budeme dělat, ale asi s jedním každým z vás to nezvládneme. Co bys Balovi vytkla, co tě nejvíc sere, že dělá zlozvyky a čím tě vytáčí? To o tom jsem asi mluvila už hodněkrát, jsou to takový ty typický stereotypní chlapský vlastnosti, kdy prostě jdeš po něm do koupelny a je tam úplně jako, že si říkáš, co tam do prdele jako s tou sprchou dělal. Já když jdu po něm do koupelny, tak mám pocit, že on tu sprchu vzal a tak, takhle tím jako vojel celou koupelnu. Umyvadlo, zrcadlo, prostě kachličky, záchod, dlažbu, všechno je mokré kompletně. Tak z toho vždycky rostu, vždycky prostě jdeš, třeba víš, se ospala nebo něco, nebo já nevím, a teďka hňácneš nohama do mokrýho, to bych vždycky úplně zešílela. Prostě to nesnáším, když prostě stoupnu do mokrýho, to nesnáším. Takže takový ty klasický stereotypní jakoby věci. Vytáčí mě vždycky takový, že on je takovej, jako Balu má na všechno svůj čas. On je takový jako pomalej, on prostě takový jako, než jako tak jako to, on jako něco řeším a on jako přemýšlí. A teďka sedíš a čekáš a on teda teďka přemýšlí prostě, takže teďka ho nech přemýšlet. On je takovej prostě jako uspořádaný, jo, že on prostě, jako já jsem zase chaos, já prostě pojď, teď jdeme, jeme, vyřešíme to po cestě, ale Balu ne, on potřebuje prostě utřídit myšlenky, přemýšlet a pak konat. Já konám a pak za pochodu přemýšlím, co kde, co kam, kdy, jak, jo, takže v tomhle třeba hledáme balanc, ale prostě někdy je na mě prostě už jako moc zpomalený, že úplně už si říkám, kurva, už mi přemýšlej prostě a jdeme, pojď jako jedem, nebo něco, takže to vždycky z toho rostu. A nevím, co mě tak jako ještě, co mě jako vytáčí, no, to bych vám vždycky dokázala v té situaci říct, bych v té situaci vždycky měla ty videa točit, no. Hele, čas se mi tady, kamera se mi tady rozfoukala, klepe se mi, čas nám neúprostně se blíží ke konci. Je tam fakt už jenom pár otázek nezodpovězených a už to nebudu dát na tohleto video. Takže si dáme zase někdy příště určitě zase takový anonymní ask nebo normální ask nebo cokoliv kecacího, určitě vás nemine. Teďka v neděli vám vyjde video z našeho přesunu na pevninu, to bude takový prostě nějaký jenom mini vlog, spíš takový jako pozdrav z cesty, protože teďka nebudu mít úplně čas jakoby na nějaký brutální točení a na nějaký duchaplný filozofický videa. Tak, pejsek. No, bublinka se nám uklidní. Klid. Tak,
No, tady prostě kolem chodí s čoklikama, tak prostě ne, nikde neskač, prosím tě, ze střechy, pane bože. No, takže já se sama rozloučím, už víte, co vás teda čeká v neděli, tohle to videjko si, doufám, že jste si ho užili a uvidíme se teda u toho vlogisku, nezapomeňte si dát určitě odběr na pipinění na Instagram, tam prostě dávám útržky ze svých každodenních dnů, z výletu, odevšad, vlastně jsem jakoby to trošku z toho Instagramu Live More přesunula na pipinění, že to mám prostě takový jakoby na kombinovaný ty útržky těch mých všedních dnů plus kosmetika a pičovinky, takže si dejte odběr i tam. Určitě dejte odběr i tady na pipinění na YouTube kanál, protože ať nám to pipinění hezky roste, ať se nám dostává do širšího povědomí. A mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Mua, čau! A nezapomeňte, na co? Na co? No na co? Že všechny pipky a pipiňáci všech zemí, spojte se! Čau, čau, čau. No nazdar ty, ostudo, mě tady prostě do toho těkáš.